GTA Vice City Stories, ať už je to ne, jakkoliv, kurva. GTA Vice City Stories, ať už je to jakkoliv neuvěřitelný, tak je to desátá část. Jubilejní desátá část, jak se říká. No. Tak. Elko, Emko. Emko. Rozhodně Emko. To ani není... Tady není co řešit, prostě Emko. Já nechci jet za Lencem pro další skurvenou misi, ve který bude o 600% vyšší šance na to, že se to kompletně posere. Ale, počká. Tu si beru. Ty si proto dej zpátky, nebo co to si děláš srandu? Když tě vytáhne chlápek, který vypadá jak typický gangster z auta, tak si proto nechoď zpátky. To není dobrý nápad. I když já to vidím, jak se z toho kouří, že to rozbiju dřív, než tam dojedu. To je pravda, dej mi tohle. To bude lepší. Tak. Vesta, zbraně, životy, úplně perfektní. Thank God you're here. What's going on? I've got some bad news, friend. You're in terrible trouble. What? Diego is beside himself with worry. Well, wait a minute, hold on. What are you talking about? The police got some of our merchandise, but it's you we're worried about. Why? You see, we're utilitarians. The greatest good for the greatest number. And there are two of us, but only one of you. So Diego suggested we explain to the police that the cocaine was yours. Oh, yeah, that's very thoughtful of you. And unfortunately, I have this paperwork showing your involvement in the project. Unless we could resolve this little distraction. And how do you suggest we do that? You steal the cocaine back for us. It's been impounded. You must steal it before they take it back to the police station. Thank you, Vic. I do so enjoy our conversations. I find you very inspiring. Thanks. Here we go again. Have fun. To já budu mít fun. Například teďko, během tady té animace, ale i tak vím, o čem byla. Jsem přišel na zajímavou věc, že některý lidi, některý, říkám některý, jo, nechceme jmenovat, jsou schopní se nechat na kuchyňský lince zmražený led s tím, že se k němu vrátí za 2 hodiny. Tím bych radši diskuzi o tady té zajímavosti ukončil. Ještě by se mohlo zjistit, kdo je ten člověk, který to udělal. A to by nebylo vůbec dobrý. Koukám, že tady ti Medézovi bratři mají skoro stejně stupidní nápady jako... No, Viktorovo brácha. Začíná to připomínat tak nějak... Ty mise od toho Lence. Thank you.
No, kdyby to bylo Infernus, tak se mi s tím řídí určitě líp, že jo? Ježiš, to je tohle místo. No, tady se odehrálo několik zajímavých věcí. V minulosti, nebo spíš v budoucnosti, protože Vice City se odehrává v budoucnosti. Ježiš, to zase bude nějaká úplná pičovina. Když tohle se mi líbí, helikoptery mě baví. Když vidím misi, ve který helikoptera, zase tam bírák. Ok, já si to přepnu zpátky. Ale počkat. Aha, to není obyčejná helikoptera. Ne, a tohle není obyčejná zeď, nebo spíše úplně obyčejná, ale já jsem do ní vrazil jak píča. Hele, to mi připomíná jednu misi. Počkej, já letím na druhou stranu, já letím na ten červený čtvereček, sakra. Misi ze San Andreas, kterou možná ne každý viděl, protože ona je tam, myslím, že pro nějaký ten asset, nějakou tu nemovitost. A to bylo něco podobného. Helikoptéra, která teda vypadala, že to unese spíš, to byl nějaký ten, nevím jak se to jmenuje přesně, ten Cargo Bob, jo, to je ten větší vrtulník. Zatímco tenhle ten Maverick, ten nevypadá úplně schopně, ale dobře. Protože ten magnet je skoro větší než samotný vrtulník. No, aspoň, že to není na čas, nebo doufám, že to není na čas. To bych se měl asi podívat. Jo, takhle. Jasný. Jo, to vypadá dobře. Tak je to v pohodě. Opět neony, který tak krásně definujou Vice City Stories. Je to fakt pěkný. Tak, tady někde má být nějaký kontejner, to bude asi... Jo. OK. Když to říkáš. Tak, kde pak to je? Tady. Dobrý, jsem vzal, že jsem to posral, protože ten kontejner byl úplně mimo ten checkpoint a... Tak nějak se jako hodně válel po zemi. Víceméně připomínal mobilní telefon skoro každého druhého teenagera, protože ty vypadají jako když to člověk táhá za sebou na provázku. A to si ani nedělám srandu, fakt to tak je.
Tady má každý prostě prasklý displej, vůbec se s tím neserou. Nechápu, jak se to každému povede, nebo každému druhému, abych teda se držel své hypotézy. Jo, takhle, ale to vidím rád, to bude zajímavý. To si rád vyzkouším. A ani se nebudu vymlouvat na to, že se to tady ovládá blbě ty vrtulníky, v tom jestli ty stories počkali, to přesně teďko dělám. Ale akorát nenápadně, sakra. Bych to měl dělat ještě víc nenápadně. Ale i tak si myslím, že... Že jsem asi v prdeli, protože tady jsou palmy. Nebo co to je, palma, jasně. Kurva, tak už to chytni, nebo co má zmáčknout? Aha, jasně. No, není tu nic těžkýho, kdyby to bylo třeba, já nevím. Z jiného vrtulníku, tak už je to těžký, ale z auta to je easy. Teďko přemýšlím, jestli to nešlo náhodou San Andreas i zvyšovat a snižovat tu výšku toho kontejneru, ale myslím si, že ne. Každopádně teď to položím líp, než předtím. Ale do prdele, zase ty bajkři. Jo, tak teď až je to. Ale to bude v pohodě. Já vím, že to bude v pohodě, protože tyhle ty mise jsou dimenzovaný pro lidi, který jsou absolutně neschopný lítat s čímkoliv GTAčku. Já poměrně schopný jsem, jakž tak, většinu. A když to teda neposeru a nezačnu se vymlouvat. Takže si myslím, že to nebude nic těžkého. Já nevím, kde se ve mně ta hypotéza, že, nebo vůbec jako ta, ten pocit, že většina lidí jsou absolutní tragédie s helikopterama, vzal. A já myslím, že to bylo ještě v době, kdy jsem hrál San Andreas multiplayer, protože vždycky, když jsem někoho pustil za knip helikoptery, tak tam byla tak zhruba 90% šance, že jsme všichni umřeli. Od základního, sorry, já jsem se přemáčka vyskočil, až do, já jsem tam barák neviděl, protože se mi nenačet. A nebo já jsem tam barák viděl, ale prostě jsem si myslel, že uskočí asi, nebo nevím, ale to není záchranný autobus, to je prostě helikopter. A potom tady připočteme veškerý ty hejsty v GTA Online, který jsem dělal. A jakmile to zahrnovalo helikopteru, tak to prostě nešlo udělat, dokud jsem si za to neset já. Přitom si myslím, že... Furt je tady co zlepšovat, ale prostě já mám nějak zafixováno, že lidi a helikoptery v GTAčka jsou špatná kombinace. Už na tom pracuju, vydrž. No tohle už je aspoň výzva. Jo, tohle už je aspoň docela těžký. Tak.
Ještě držu, bo ještě nejsme nikde v cíli, jo. Nějak to nejde, ty vole. Teda neletí spíš. Jakože vůbec to nechce letět. Je to nějaký přetížený. Což mě sere, protože tady jsou mosty a po nás tady furt střílí ty motorky, nebo co to je. Ale jako líbí se mi tady ten ukazatel toho damage, který mi naznačuje, že když budu lítat jako píča, tak to ještě poseru, to je moc hezký, aspoň že to jsou upřímný, jo. A nechají to tam furt. Takže vím, na co si mám dát pozor. Jo, přesně na tohle. Jsem čuměl na minimapu a nevšiml jsem si toho, že to dřu. Jo, tady. Tak, teďko tak půl hodiny, než to vystoupá na dostatečnou výšku. A je to dobrý. To auto asi není jako kočka, že to dopadne vždycky na nohy, respektive kola, co? To bude chtít něžně položit, dobrý. Pravda, kdyby to byla kočka, tak ji tady nemusím honit v helikoptéře. Já skočí na první plot a uteče. No a jaká to radost, že tady jediný, co tady zbývá, je Lance. Osud chtěl, aby to bylo přesně takhle, že se tady přiletím helikoptérou a přistanu na helipadu. Just the accountant. He's getting us a better rate at cleaning the money. And you call the accountant baby? Well, yeah, I'm a friendly guy. And baby is slang, you know. I don't love him. I ain't like that. Yeah, hey, whatever you say. Anyway, we got real things to worry about. Someone's been helping themselves to the stash. The Mendezes are freaking out, and I told them we'd take care of it. It's the last thing I need on top of everything else. What are you talking about? What's wrong? Man, it's just Louise. I really thought we had something, but we just don't get to see each other. Yeah. You know? Well, you know, relationships can be tough. Believe me, I know. Yep. Hey, come on, man. We got some fees to deal with. And you could take out your sexual frustrations on them. Hey, come on. Let's pop. Yeah. You know I love you, bro. All right. So who's been stealing the yayo? What? Oh. Yeah, it's the bikers. You sure? No, samozřejmě. Yeah. Of course I am. You don't look it. Well, I guess I'm just gonna have to prove it to you. You do the flying, I'll do the frying. Hele, to zní docela dobře. Come on, let's take it to 'em.
Já úplně nepreferuju to střílení na konzolích a míření. Každopádně vidím, že mu furt vězí v hlavě... Co, jaký balance? Že mu furt vězí v hlavě ta... No, já jsem měl... Nebo já jsem používal dva výrazy, Louis a Louisy. A přitom je to Louis, koho by to napadlo. Jasně, já musím dodržovat balance. Aha. A to je zajímavý. Jo, to je v pohodě. To je docela v pohodě. Já se s ním poradím nějak. To není zas takový problém. Já nemám problém to udržovat rovně. Já si jenom, když potřebuji letět rychle, tak si to hodně nahnu, ale jinak mi to nedělá problém a oni jsou přímo... Kurva, jak se tady zase přibližuje, tady. Oni jsou přímo tady, já nevím, jestli se hýbou. Ale hádal bych, že asi jo, protože co by dělali tady. I když, oni se asi nehýbou. Jo, hejbo, aha. Dobrý, já si to hodně nahnu, ať mám akceleraci dopředu. A teďko půjdem dolů. Teď to budeme udržovat jenom, ať to letí. Tak nějak dopředu. A musím mít plný balance, tak OK. To je skoro jak ta mise s tím vlakem. A CJM. CJ, all you had to do was follow the damn train, jasně. Je úplně úžasný, že když já střílím z té helikoptéry, tak všichni to s tím hejbou, tak abych nemohl vůbec nic trefit, ale já tady budu držet za straný balanc, dobře. Jo, protože ve svým podstatě ta mise ze San Andreas byla hodně podobná. Ono to bylo o tom si držet určitou vzdálenost od toho vlaku, což někteří nepochopili a furt jezdili přímo vedle toho vlaku. Jenomže tak to nikdy nefungovalo. A ty jsou kde? Ty jsou tady. Jo, tady někdo říkal... Tady někdo říkal něco o střechách, nebo tak nějak. Já ono se jde takhle... No, jasně, dostat nahoru. Hotel. To sice není úplně střecha, ale je to... Hotel. Jasně. Tak. Super, pěkný. Zatím žádný damage, žádný damage. Ať už počítáme ten od kulek nebo od budov, což je dobrý. No, jako tady ta mise je na to, že to je od takového kreténa, tak je, musím říct, hodně zábavná. Jo, já si ji docela užívám. Zatím teda já ještě totiž nevím, co přijde. Aha, no to je dobře, možná už si ji úplně neužívám. A prdele. Já bych z toho vyskočil, kdyby to takhle hořelo, ale... Dobře, možná, že ta část, kde jsem to chválil, právě skončila. To prdele s tím. Já vůbec nevím, kam mám jít. Absolutně netuším. Vůbec netuším. Ale hádám, že asi tu tady. Ne, tam se nedostanu. Kurva fix. Ať tam ten idiot hlavně nechcípne. Ale nejsou tady životy, takže předpokládám, že to asi nebude na čas. Víš co? Já půjdu. Co nejdál?
Jo. A moje strategie bude úplně jednoduchá. A přitom velmi vyčuraná. Hehe. Ono se občas hodí mít u sebe snajperku. Až na situace jako je tohle, no to jako úplně není dobrý, ale tím se, to se dá vyřešit. Já to vím, že na mě někdo tří ze zhora, já teď úplně nemám čas mu věnovat, ale budu se snažit se mu začít věnovat hned, jak to bude možný. A doufám, že tohle je průstřelný. Není. Aha. No, teďko by bylo fér, kdyby NPCčka měli omezený náboje, ale no. To bych asi chtěl příliš. Moje náboje. To potřebuji. Oh, do prdele. Já nechci zabít tu děvku. Tak. Lance, are you there? Hey Vic! Look what I found! You're alive! I thought you were dead. Já si nebudu brát tu druhou. Nah, got me a new bike! Yeah! Never mind that. Where's the stolen coke? Yeah! They probably sold it already, the bastards! I'll see you later, bro! Já nechci tu druhou, protože to neumím řídit. I don't even know why I bother sometimes. Jo, asi tak. Je to prostě idiot. Občas se to prostě nepovede. 300 za takovou pičovinu. Ach, si toho vezmu, ale aspoň to není v misi, takže cokoliv tady poseru mě vůbec nesere. A do prdele, aha. Chápu, rozumím. Tak něco, co nemá protřenou pneumatiku. To bude asi lepší. Ty píčo, to snad není možný. Já říkám, že nesnáším motorky ve všech GTA hrách. Už jsem si říkal, že jako jestli to narve do toho jeřábu, tak to nebude mít ten správný filmový efekt, ale... Gang war intensifies on Vice City streets as many members of the biker gang were viciously slain in downtown today. Initially, police believed the killings to be drug related. However, forensics have found no evidence of narcotics at the crime scene and can only conclude that the motive was purely inter... Dobrý. Takže teďko jsem si vysloužil to, že si tu kartenskou nahrávku poslechnu ještě jednou. Že jo? No jasný. Gang war intensifies on Vice City streets as many members of the biker gang were viciously slain in downtown today. Initially, police believed the killings to be drug related. However, forensics have found no evidence of narcotics at the crime scene and can only conclude that the motive was purely inter-gang rivalry. VNN, ringing lies from the scrawny neck of truth. Takže teď, když je to pryč, já si ještě nechám tohle chvilku. Emunation za prvý. Tak, líbí se mi, jak neustále mám víc a víc peněz a přitom mám furt jako s čím střílet. To je dobrý. Dobrá, takže Elko, no není tady toho moc na výběr, takže jasný. Ideálně bych tam dojel něčím, co mě nebude starat celou cestu.
ale asi to bude to nejlepší, co tady je, je to Sabre. Ale lepší než Sabre je Sabre, který má lepší barvu. A do prdele, jsem se asi nasral do bot, ty vole. Tak to je v píči, no jasně. Ach jo. Dobře, tak jsem před chvilkou mluvil o své efektivitě ohledně finanční gramotnosti. Jenom proto, abych předvedl, jak si tou gramotností finanční vytřít prdel. Takže asi tak. Takže zase půjdu zpátky dolů. I když ne o tolik, no. 2300, dobře, no. To není tak špatný. Co tady děláte? Hele, počka. To si možná vezmu. Vážně, když to udělám já vám, tak jste strašně nasraný, ale když to uděláte vy mě, tak to vůbec nikoho nesere, co? Tak. Já říkám, já nemám hrát motorky. Dobrý, vestu. A to je asi všechno. No, možná tu pistol, nějaký náboj, ono je to levný. A dokáže to zachránit prdel slušně. Někde potom ve fightu, když jdu náboje. Stinger, to není špatný. Docela to jede. Ty tady můžeš zůstat nebo vypadnout, je to na tobě, ale hádám, že vypadneš přesně za 5 vteřin. Takže mě těšilo. A užij si cestu pěšky, když to vypadá, že jsi tady. Dobře, tak možná ne, podle toho křiku hádám, že asi úplně ne, no. Že jsme si asi úplně nepadli do oka. Možná, kdybychom se potkali za jiných okolností, kdy já nejsem únoscem, tak by to bylo lepší, no, ale to už se potom špatně vysvětluje. Ten je kde? Počkej, tohle to vypadalo chvilku z dálky, jak nějaký písmeno od mise? To ječko je obrácený? Ne, není obrácený. Nic jsem neřekl. Mě to tady zmátlo v těch ulicích prostě. Dobrý, to L-ko je kde? Dole. Takže já bych teoreticky mohl jet... Jakýmkoliv mostem. Hele, toho jsem si předtím nevšiml, oni to tady ještě staví furt. To je docela zajímavý. A taky takový pěkný detail. Třeba jako ty palmy, které všechny vypadají líp než původní Vice City, ale... No, holce zhoršil vzduch a palmy přestaly růst normálně, začaly být divný. To se dá určitě nějak vysvětlit, když Rockstar dokázali vysvětlit, že mezi GTA 3 a GTA Liberty City Stories byl zákaz používání motocyklů z důvodu jejich nebezpečnosti. A to je to, jak obhájili to, že v Liberty City Stories 3 roky před GTA 3 byly a potom GTA 3 se zakázali, protože byly nebezpeční. Oni opravdu použili tady tu absolutně směšnou výmluvu pro to. Já myslím, že kdyby to nekomentovali vůbec, tak by to bylo lepší. Ale co ty tady... Radši budu pěšky. U tady tu toho nikdy člověk neví, kdy to bouchne.
All right, baby. This is the Lance Vance dance. You got to, all right, pop it and lock it. Yeah. Whoa. So this is where the coke is going? Up your nose? Hey, Vic. Hey, Vic. What are you doing here? You had me running around town like a psycho. And all the while, you're siphoning it off for your personal use. You are unbelievable. Hey, I'm sorry. Look, can we talk about this later? Oh, hey, Vic. Shit. Louise, what the hell is going on? Well, bro. Hey, bro, it ain't nothing like that. I wouldn't do that to you. I just needed something to take my mind off things. So you fucked my brother? No! We just get high together. God damn, you are so judgmental, like you're a damn saint or something. So why are you being such an asshole? You are a mess. And you're wonderful. A wonderful drug-dealing, thieving murderer. Come on, guys. Takže se na to přišla. Who you trying to kid? You don't give a shit. No, aspoň si můžu ušetřit vysvětlování. You know what? You make me want to puke, you self-righteous dick! Ah, get lost! Stay away from me, you sick bastard! Ale no tak, Viku, to šlo vyřídit líp. To si mě naštval. What are you gonna do? Thanks a lot, Lance. What? Listen. Who cares? It's my coke. It's all my coke. And I'll do with it whatever I damn well please. Lance, come back here. Ježiši Kriste, já tady budu honit idiota ještě. But if it wasn't for me, we wouldn't have any of this. If I want to take coke, I will. If I want to give it away, I jo, pochopil jsem to. I'm gonna give it away. All of it. And you can't stop me. Lance, don't be stupid. No, to je pozdě, on se narodil jako idiot, takže. Ale ne, tady jsou vznášedla, kurva. Já na to mám špatný vzpomínky na ty vznášedla za San Andreas. Jo, to jo, packages, aha, já myslím, že to je nějaká bomba. Ok, no dobře, další skurvená mise, že mě to vůbec překvapuje. Ty vole, ty vznášedla. Tam byla nějaká mise v San Andreas, jak CJ honil toho a OG Luka. A to byl ten problém, že když člověk měl nějak málo FPS nebo moc, já už přesně nevím. Ale vzhledem k tomu, že to bylo asi někdy před 20 lety, když jsem to dělal a nešlo to, tak by si tipnul, že asi málo FPS. A ono to prostě nešlo udělat. Nebo vlastně to byla tak skurvená mise. Že když vidím znášedlo, tak se mi vybaví jenom samý špatný vzpomínky a pocity. To prdele, to je ale sračka tohle. No tady to aspoň nehrozí nedostatek FPS, takže tady to bude jenom na mým skillu. Což znamená, že jsem stejně v prdeli. Jo. Asi tak. Tyba, tref se na to, dobrý. Který idiot bude vyhazovat? Děláte si ze mě prdel. No tak to jo. Já si to koupím klidně znova. Mně to nedělá problém. A vypadá to, že vestu tady asi potřebovat nebudu. Ale jako otázka je, co jsem tam měl dělat, protože já jsem viděl, že to jde do toho jako front flipu. Tak jsem se to pokusil převrátit zpátky tou páčkou. A velký hovno, prostě to našlo. No. Tak to jsem zvědav, jak se s tím poradím. Let's come back here. Ale ne. Dobrý.
Jako předtím, prostě v klidu. Žádný stres. Žádný převrácení toho skurveného znášedla vzhůru nohama, bude to v pohodě, nebo vzhůru štětinama, nebo co to tam má, kudu, nějaký větráky, nebo jak už je to jezdí po zemi. Ale ne. Ono to teda jako mi docela to dává náskok, jo? Neletí to tak rychle. Ale já se obávám toho skoku, který přijde nevím přesně kdy. A nejspíš si to nadjedu trošku jinak. Jo, to přijde tady zatím, jasný. Dobrý, já to někudy objedu. Protože tam nechci zaučet tak jako předtím. Jo, dobrý. Tak jo. To mám teprve půlku, nějakých 55-58%. To si děláš prdel. Já už jsem tady docela vyčerpaný z toho řízení, protože to se řídí úplně na piču. To je vždycky trošku doleva, ono se to celý přetočí, tak to chce hned doprava. To se zase přetočí, tak to chce hned doleva, no a zbytek si můžete domyslet. Ale dobrý, stačí vydržet, setrvat. A je to tam. A dokonce mám nový outfit, který si hned půjdu vyzkoušet. A myslím si, že to vznášedlo by stálo za to dát někam do garáže, protože pochybuju, že bych ho tady jen tak někde našel, kdo ví. Kdo mi to píše? Počkat, kdo to píše? Protože to není normální zpráva. Já už asi začínám chápat, proč není Vic Vance zmíněný v žádném dalším GTAčku, nebo jsem si to nevšim. Protože aktuální vývoj událostí jako směřuje k tomu, že vztah mezi tím městem a jeho bratrem nebude úplně na takovém bodu, kdyby jeden druhýho nechtěl zabít. Takže pokud náhodou Vic se rozhodne opustit Vice City, a já vím, že svýho bratra nezabije, protože jinak by nebyl ve Vice City Stories, takže si spíš tipuju, že on opustí Vice City. Což by mi dávalo smysl. A nejspíš ho opustí kvůli nějakému důvodu a ten důvod bych si tipl, že bude Louise, kurva nevím jak se jmenuje, má být normální jméno. Třeba, ne, já nevím. To je jedno. Protože proč by teďko opouštěl město? Proč by zmizel z veškerý historie GTAček? Já jsem ho nikdy nikde neviděl, ani jsem o něm neslyšel. Musí mít důvod. Za vším hledej ženu. Takže já myslím, že jsem na to kápnul. A těším se, až se budu brutálně mýlit. Ale to teďko nechme stranou, protože já si nemyslím, že se budu mýlit. Jenomže to taky nedává smysl, protože on nemůže opustit Vice City, protože každý GTAčko má ten konec, že v něm zůstane hráč. A i po dohrání celé hry. Léda, že by tady byla vyloženě animace, kde poletí pryč. A i tak tady byla možnost furt být ve Vice City.
Já nevím, jako fakt mě to zajímá. Ale to je jedno, na to teďko nepřijdu, to je jenom tady pár svých teorií jsem tu sdílel a to je asi všechno. Dobrá, kde pak se to dá, počkat, nový outfit. Ne, to není on. Aha, tak jsem to asi špatně pochopil, nebo jsem si to špatně přečet, já nevím. Dobrý, tak si nechám tohle. I když on vypadá, kdyby se ponořil do hořčice, což už jsem tady jednou zmínil, takže... možná by bylo lepší... mu dát třeba tohle. Což mi pro něj přijde takový... lepší, víc odpovídající. Tak jo. Jo, tady je ta disketa. Tak hele. Byly to asi 3 nebo 4 mise. Což není špatný progres. A zase někdy brzo u dalšího GTA Vice City Stories.